5 lety se Praha stala centrem satelitní navigace v Evropě. Začalo tu fungovat ústřední agentury GSA. Hlavním úkolem pražské centrály je koordinace programu Galileo. Ten má být pokročilejší a přesnější obdobou amerického navigačního systému GPS. První služby začal Galileo poskytovat už loni v prosinci. Na podrobnosti o 5letém fungování centrály GSA v pražských Holešovicích teď probereme s dalšími hosty studia ČT24 Karlem Dobešem, vládním zmocněncem pro spolupráci s GSA. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. A Danielem Lopourem, projektovým manažerem GSA. I vás zdravím, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Pane Dobeši, začneme prosím u vás. Kam se za těch 5 let projekt GSA posunul? No, tak když to vezmeme, tak v roce 2012 jsme začínali s 30-40 lidma. Dneska, když to spočítáme všechno dohromady, to znamená kolem 160 kmenových zaměstnanců, národní experti, kontraktoři a podobně, tak jsme skoro 200 lidí. A to už ukazuje, jaký zásadní posun tady je. GSA je pro Českou republiku, pro český průmysl velmi zajímavé. A tu důležitost můžeme vidět taky na tom, že pořád se snaží ty evropské země, které GSA tenkrát nezískaly, nějakým způsobem oslabit nebo přesunout nějaké důležité oddělení do jejich zemí. To znamená, jsou návrhy na decentralizaci a podobně. A tomu se jako Česká republika a GSA teda úspěšně bráníme. A nejlepší oporou nebo nejlepší obranou proto je, že to GSA skutečně velmi dobře pracuje. A když se podíváme na ten benchmarking mezi evropskými institucemi, tak GSA na tom je velmi dobře. Dobrá, tak to vezmeme prakticky, uživatelsky. Už jsme říkali, že systém Galileo začal poskytovat první služby v prosinci 2016. Co tedy nabízí pro uživatele, pro veřejnost? No tak skutečně ty obory, ve kterých nalezneme uplatnění pro systém evropské družicové navigace, těch je celá řada. K té klasice patří samozřejmě oblast letecké dopravy, kde Galileo a obecně družicová navigace umožňuje celkem velmi dobrou úsporu nákladů v případě nasazení na místo klasických radionavigačních prostředků. Například v oblasti silniční dopravy zde existují možnosti zvýšení bezpečnosti silniční dopravy. Tím příkladem může být třeba směrnice eCall, která zajišťuje možnost daleko lepší komunikace s integrovaným záchranným systémem pro případ nehod a podobně, ale samozřejmě existují i méně tradiční aplikace, které na první pohled nejsou zcela zřejmé, například využití přesného času z družic pro měření stability energetických distribučních sítí. To je poměrně zajímavá aplikace, kde Galileo pomůže ušetřit nemalé prostředky. Pokud bych chtěl navigaci Galileo používat, hypoteticky, potřebuju k tomu něco jiného než mobilní telefon? V zásadě nikoliv. Ono je to o tom, že jedním i z úkolů naší agentury je podpora vlastně rozvoje možností uplatnění té družicové navigace na trhu, ke které patří i vlastně jednání s výrobci čipů do těch mobilních telefonů, tak aby podporovali to Galileo. A už dneska máme na trhu řadu mobilních přístrojů, které Galileo podporují a samozřejmě to množství bude neustále růst. Pokud by to vlastně uživatele potenciální z řad veřejnosti zajímalo, tak tomu máme vlastně i naší webovou stránku, kde je seznam těchto zařízení usegalileo.eu a tam samozřejmě ty informace jsou veřejně dostupné. Pane Dobeši, už jsme mluvili o tom posunu 2012-2017. Teď mě zajímá posun směrem do budoucna 2017 až 2019, kdy má být systém Galileo plně funkční. Tak co k tomu ještě chybí? No tak jedna věc je ten projekt Galileo, který vlastně dneska už běží, dneska je de facto vyhledán už ten provozovatel, který jako bude tenhle systém provozovat. Co je pro mě a pro nás, pro Českou republiku, také zajímavý je, co bude GSA dělat dál. To znamená, bude dozorčí orgán, je to regulační agentura, bude tyhle věci dělat, ale náš zájem je, aby agentura GSA převzala i jiné úkoly v rámci Evropské unie. To znamená, ty nové technologie nabízejí vlastně tu hlavní možnost synergii těch produktů, těch různých projektů. To znamená, my máme Galileo, to vám dává, přesně víte, kde jste, to je ta družicová navigace, ale my máme taky projekt Copernicus, který vám říká pozorování země, bezpečnost a všechny tyhle věci dohromady. A my bychom byli rádi, kdyby jako
GSA na základě těch zkušeností, které má v projektu Galileo, se mohlo zúčastnit aktivně projektu třeba Copernicus, bezpečnost, marketing a podobné věci, a nebo taky bezpečnost jako Evropská unie bude muset mít nějakou bezpečnostní agenturu pro vesmír a podobně. To jsou dneska zárodky, dneska je v určitým výboru, který už dneska sedí v GSA, a to jsou ty věci, které nás zajímají, aby jsme vlastně tohle posilovali. A šance potom je ta jaké? Spolupráce s průmyslem. Šance jsou jaké? Šance jsou velmi, když řeknu dobrý, tak budou mi všichni říkat, že jsem nepolepšitelný optimista, ale já jsem nepolepšitelný optimista. To znamená, šance jsou takové, jak si je vybojujeme. A my o to bojujeme, já myslím, že my máme podporu vlády, my máme podporu všech institucí a záleží to na nás, jak to máme a jak to budeme chtít. A já si dovedu představit, že díky tomu, že to GSA si tady skutečně a ti lidé, kteří tam pracují, tak dobře cítí, že můžeme hodně vybudovat. A konkurence největší je která? No tak jako v tomhle případě není konkurence. Konkurence je taková, že my vlastně budeme třeba na podzim a na jaře dělat nařízení o GSA. Nařízení o Copernicus a taky nařízení o GSA. No a je to teďka na Evropském parlamentě, na Evropské komisi a všech, aby do toho nařízení se dostalo to, co my tam chceme. A o tom my hodně bojujeme a to už se nám pomalu daří. Tak, myslel jsem konkurenční zájemce, abych to úplně upřesnil. Možná pojďme obrátit jiný list. Na palubě družic se objevil problém s atomovými hodinami. Je to velký problém pro praktické použití? Tak tato záležitost už byla komentována mnohokrát a ty systémy jsou navrženy tak, že mají tak vysokou míru redundance, že skutečně z hlediska uživatele tam ten problém nemůže v žádném případě jaksi nastat. A co by se stalo, kdyby přestaly fungovat i náhradní hodiny, které tam jsou? Ne, tak to bychom se možná dostali už do problematiky například aplikací, které jsou kritické z pohledu bezpečnosti, jako už jsme se třeba zmiňovali v družicovou navigaci v oblasti letectví, nebo například plánované nasazení na železnici. Tam v podstatě existují systémy, které již nyní monitorují ten signál vlastně ze země a dokáží vlastně odhalit ty satelity, které nevysílají tak, jak mají. Jo. To znamená, ten systém skutečně má více vrstev, které umožňují reagovat i na nějaké náhlé příčiny, a to je i z toho důvodu, že ta družicová navigace je poměrně citlivá z hlediska jaksi síly toho signálu, který se ze satelitů šíří na různé jevy, třeba v ionosféře a podobně, které ovlivňují kvalitu toho signálu. Takže není to jenom o těch hodinách, ale i zároveň o tom, že vlastně ty fyzické podmínky k tomu šíření toho signálu jsou takové, že prostě pro kritické aplikace je potřeba mít více vrstev, které ten systém monitorují a jsou schopny reagovat na nenadálé události. A ještě mě zajímá projekt EGNOS, to je další váš projekt. Ten se používá kde? Tak to jste zrovna se dostalo k tomu jádru věci. EGNOS je vlastně považován za určitý předchůdce Galilea, který právě umožňuje nasazení družicových navigačních systémů v těchto náročnějších aplikacích. Ten systém se vlastně sestává z několika desítek pozemních stanic, které jsou rozmístěny po Evropě, kteří jsou jakýmisi posluchači toho signálu z družic, a ty stanice vědí, kde jsou, a zároveň mezi sebou dokáží sdílet informace o tom, jakou polohu jim ten systém udává, a přes geostacionární komponentu toho systému 3 satelity, vlastně, které jsou na geostacionární dráze. To je dráha, která vlastně se z pohledu pozorovatele na zemské povrchu se jeví jako bod, že v podstatě ten satelit je furt na stejném místě, tak de facto dokáží šířit zpětně tu informaci pro uživatele o kvalitě toho signálu a dokáží zajistit vlastně tu podstatnou část, a to sice to, že ten signál je spolehlivý a že ten uživatel jej může využít bez dalších rizik. Tak taková je přítomnost, takové jsou i budoucí projekty, nebo ambice pro budoucí projekty. Pánové, moc vám děkuju. Přeju hezký den a hodně štěstí. Děkuji. Hezké odpoledne.